Dnešního videa a dneska jsem tady společně s mámou a s Davidem. Ahoj. A dneska jdeme do Mekáče. Přijdeš to pěkně k vidění, jsme tady v mostu. Že jo, mami? No. Máš pěkný brejle. Tak, tam je ten černobílej. A straka. Dneska tady žijeme do Mekáče. Pěkný sochy tady mají. Tak. No a dáme jim nechal boty. Ale... Jak ty ještě dlouho tady budeme bloudit, Davide? Tady mají pěkný takové stromy výstaviště. Ale pěkný pařák. Vypadá, co jsi... Jo. No, ty máš ten kapesník. Jo. Mami, pěkný sošky. Mami, já se jdu podívat k té sošce, jo. Pojď. Je tady chládek. Pěkný. Ej, pozor! Pozor. Jak jako? Hezku. A jak dlouho ještě? A mami, tam mají nějaký park. Ježišmarja. Ne, to smažu. Mami, není tam ten Mekáč. To nějaký ksichcem hodila, viď? To asi nějaký. Ne, tam je pouť. Aha. A počkej. Prostě jdeme dopředu. Hele, tamhle vidím něco. Neuvidíš. Tamhle to asi je. To ani nečekal takovéhle velké budově. Kádek. Pěkný. Hele, holub. Je přátelský. Hele. On se mě bojí. Nej to velký centrum. Máme. Ale první ještě... Tady to je nahoru. Hele, ty jsi mě jako dala na YouTube, jo? Nebo... To nejde smazat. Promiň, máme. Nejdřív si koupím sliz, pak ještě uvidíme s mámou. Půjdeme do nějakého centra. Pak půjdeme do Mekáče, jako nakonec. Tak zatím. Jdeme ještě jedné schody nahoru, je to svítící. S nějaké koule. Svítící. Yeah. Mami, a ty ještě pak půjdeš do nějakého centra nakupovat? Teď jsem udělala jednu fotku, kterou vám radši nebudu ukazovat. Tady v mostě. Mají korále. Šeltovky. A je tady jako pěkně, tady mají takové svítící zelené. Mají pepko. Wow. Hustý. Mami, takže první jdeme do toho Mekáče a pak půjdeme dolů si tam koupit sliz. Uvidíme, jaký slizy. A tady mám takový pěkný Mekáč, už se těším. O, to je zase tam čínský. Tak já si dám jenom hranulky s kečupem. Tak ty nechci do Mekáče. Myslím, že to tady. Ne, tak do Mekáče, no. Tento je, tady to je Mekáč. Jo. A jo? A když chceš jenom hranolky, jak jsi můj dal ty tady? Tak pojď, tady si dáš hranolky. Se české.
mami půjdeme do Mekáče. Mami nepůjdeme do Pekáče. Tak dobře. Tak, já si dám jenom hranolky s kečupem. Kolu. Mami, kapesu. Na robučky. Já natáčím, jo? Jo, natáčím. Javíčku. Mají ty Vietnamci růžu a oblečení. To je tričko, nebo jak se to nosí? Hm? Ježiš, ty teďka vypadáš, že se když tak oholil, jo? Jo, pane, že jsem mladý. Co je napsáno na tom tričku tvým? Sedneme. A já se mám osu za chvilku. A teď zatím čekáme. Mám... To je citronová kola, ne? To ti ani nebude vejít na to YouTube. Máš dlouho? No, jde se to světlo. Sedma, pojď. Davide, to je svůj mobil. Co máš za mobil? iPhone. Ale máš to trošku roztřískaný, ne? Tak já se vám pošlu za chvilku. Až to tady zapípá, tak to nám přinesou. Bylo to jako tady, jo, na jeho video, taky. To už si takhle s tím můžu pohybovat. Tady číslo 19 nebo 9. Tady to je čárka, nebo to je 19? 19. Aha. Mě tam koupí smazok. Nesmaču. Davide, ty natáčíš taky na YouTube. Jasně. Jak se tam jmenuješ? Řeknu to lidem. No, já to řeknu a pak mě budou všichni stíhat. To teda ne. iPhone. Jak se máš? Dobře, co mám? Ty, já už mám to město. Město nemá. Už na to pípá lidi, tak si jdeme na to. Pásovu. Až to dojíme. Mýkný Doritos, také. Kečupek. Já si mám ozdu. Mám si ty... Tak já si dám ještě... Jo. Máme ještě zmrzlinu. Jeden kopeček nebo dva kopečky? On takhle šmoulí, pak se ještě na tom jako dálky a tak. Si to dáme, dejte si tak. Koukněte na to úplně boží centrum. Takhle jdeme přes most. O tam tuč. Až se... Obrovský, no to vypadá, že to menší, ale vevnitř je to úplně obrovský. Že jo, babi. Tady je úplně, když to je venku, tak to je úplně prťavý, ale
když jste ve vnitř, tak je to úplně obrovský. Napište, jestli jste kdy byli v Mostě. Pozor, babi. Pozor. Ježíš, takový mini, tak cute. Mini koše. Neboli kontajnéry. A jdeme dolů. Tady jsou různý. Jo, takovýhle pěkný růžovej slis. Taková pěkná, prostě svítící zem, on jsou úplně blízká. To je nějaká hezká zem, nebo nějaký. A oni jsme šli tam tudy, nebo půjdeme tady. Jo, tak jdeme tudy, aby jsme nezabloudili. Jsou dvojité dveře, to je hustý, tak tam tudy jdeme. A doufám, že se dnešní video líbilo. A půjdu se užít ten slis. Přeju vám hezký zbytek dne a zatím ahoj!